Toto je Laura Colt. Její život je plný vzrušení a nečekaných úkolů 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Její tajná zbraň? Nový Lady Speedstick 24/7 s mikročásticemi, které se postupně uvolňují, vás ochrání 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. S novým Lady Speedstickem 24/7 je Laura Colt vždy připravená k akci. Nový Lady Speedstick 24/7. Mimořádná ochrana, která nikdy nekončí.